Dobrý večer, milí příznivci knihovny Václava Havla. Začíná další hudební večer, který opět streamujeme na kanálu, který se jmenuje Havel Channel. Já vás vítám u poslechu tohoto streamu a mým, tedy naším dnešním hostem v knihovně Václava Havla, je hudebník, textař, také zpěvák a příležitostný herec Martin Kyšperský. Martine, ahoj, díky, ahoj, že jsi Janko. Přijel. Ahoj. Martin přijel z Brna, kde před 20 lety založil skupinu Květy. Skupina Květy loni v listopadu vydala své 9. album, které pojmenovala Květy, Květy. To vydání té desky sebou přineslo poměrně velký mediální zájem. Já jsem si spočítala, že Martin za ty 2 nebo 3 měsíce od té doby, co album vyšlo, dal víc než 10 rozhovorů. A my jsme se teda dohodli, že ten dnešní večer bude vypadat maličko jinak, nebude to tak, jak u předchozích hudebních večerů, že bychom půl hodiny povídali a půl hodiny hráli, ale dohodli jsme se, že ty písničky, které Martin dneska bude hrát, budou to jak nové písničky, tak staré písničky, tak je budeme propojovat s povídáním. To povídání se bude možná týkat těch písniček, možná se bude týkat něčeho jiného, to se uvidí. Ještě než ale začneme s těmi písničkami a s rozhovorem, který se týká desky, tak bych se ti, Martine, ráda zeptala na něco, co se týká zimy. Toho počasí, které teď zažíváme, té ladovské zimy, která teda tady alespoň v Praze, ještě než to roztálo, tak byla docela výrazná. Byl jsi letos na běžkách, nebo aspoň bruslit, tak jak všichni správní měšťáci udělali v posledních dnech? Já jsem nikdy nebyl na běžkách a nikdy jsem nebyl bruslit. No, ty jsi nikdy nebrusl ani jako dítě? Ne. No, já si pamatuju, někde v hlavě mám takovou fotku, že mě se pokouší postavit na ty brusle. Je to tak, že vlastně je školní dvůr, na tom dvoře jsou lavice, které jako drží ten led, tu rozlitou vodu zamrzlou. A oni mě tam takhle staví, já se to jako vybavuju matně, ale myslím si, že to nemělo vůbec jako úspěch. Já jsem to nezvládl. A nelákalo tě to ani později? Třeba když už o nic nešlo, prostě si koupit brusle a zkusit třeba jít do Brna, tam vím, že pod sochou Jošta bývá občas, když zrovna není teda koronavirus, kluziště, kde si můžeš půjčit brusle a zabruslit si? Já jsem jako hodně nemotorný. Možná to souvisí s tím, že jsem jako tak strašně veliký, že jste jako fakt značné výšky. Já jsem asi taky vyrostl jako v pocitu, že neměl jsem žádný vzor, neměl jsem jako, nikdo mě do toho jako nenacpal. A mě to nějak nebralo. Ale když to vidím, jak někdo bruslí, tak mi přijde hezký. No dobře, a kdyby třeba přišel teďko příkaz z hůry, že se každý Čech musí naučit nějaký zimní sport, co bys si vybral? To jo, jaký jsou ještě zimní sporty, kromě lyžování? Běžky, sjezdovky, snowboard, bruslení, boby, skeleton. Skeleton? To je jako kostry nějak to souvisí? Takový sport, no dobře, do toho možná nebudeme zabruslovat. Jsem nikdy neslyšel ani. Já jsem v těch sportech dost marný a kdybych si teda musel vybrat, a je vlastně legrační si představit, že bych si musel vybrat, tak bych si vybral ty běžky. Kdyby se líbilo se jako, já vlastně docela rád chodím na procházky, tak bych se jako procházel jenom s těma tyčkama na těch nohách. A když tu otázku vztáhnu na to roční období, jaký je tvůj vztah k zimě, když třeba 0 bude bod mrazu, 10 největší vřelost? Tak já mám teďka období, že jsem, tomu se říká u kojenců, že mají love affair with world, aby se mi líbí všechno. Takže já bych dal 10 zimě. Já bych dal 10. A líbí se mi, když leží sníh a já jdu tou krajinou a dívám se na to, tak já vlastně nemám daleko k tomu se třeba jako fakt dojmout. A prošlapáváš ty stopy v tom napadaném sněhu? Povíte tam? Jo, dělám všechny ty věci. Šlapu na zamrzlý kaluže a zkouším si ten sníh brát do ruky. To je super. Akorát nejsem o ty sporty, protože jsem nemehl, ale jako zima se mi líbí dost. A byla ti někdy zima přímou inspirací pro nějakou písničku nebo pro nějaký text? No, mám pocit, že máme takovou romantickou píseň, která se jmenuje Je prosinec, je zima.
které se tak jako o sebe tluče několik metafor, jakože že ochladá ten vztah s někým, do toho vlastně mi umírá domácí zvíře, což se nějak... Trošku se směju, ale není to zase tak vtipné. No a do toho vlastně venku je fakt prosinec. A to jsem napsal v roce 2007. A pamatuju si, že tehdy sněžilo a mně se to zdálo jako dobrá kulisa pro tenhle milostný příběh. Ale tu písničku nejsem schopný zahrát už taky, protože to byl jeden z nemnoha duetu, který jsme udělali, který jsem zpíval s Martou Svobodovou a ona zpívá půlku té písničky a já teda tu půlku písničky jsem sice napsal, ale ani neumím, takže bych ani na přání nebyl schopen to zpívat. Tak pojďme možná přejít k písničkám, které umíš. Jsme tady na začátku tvého hudebního bloku. My jsme se tady, jak jsem na začátku už předeslala, domluvili, že Martin bude chvíli hrát a pak zase budeme povídat. Začínáš písničkou Pole, tráva a činžáky, tak možná pojďme na to. Já se jmenuji Hana Slívová a vítám vás u poslechu koncertu Martina Kišperského. Zdá se mi, že hadějový její jsem. Měsíc bude ti v patách, kameny hlídají cestu. V tak nízkém obilí není kde se skrýt. Hoří a kolem oken sune se dým. Ptám se paní v metru, kudy mám jít. Říká, že Ježíš mě vidí, protože vidí všechny. Právě se vrací zpátky o stanici dřív. Nechal ležet svůj batoh, přiletěla z USA. Pole, tráva a činžáky jsou tady stejný. Figury špejbla s hurvínkem na lavici v přízemí. A zdává se mi o ní sen. Zdává se mi o ní sen. Zdává se mi, zdává se mi o ní sen. Zdává se mi o ní sen. Zdává se mi o ní sen. Zdává se mi, zdává se mi o ní sen. A jako duhová křída, zdává se mi o ní sen. Zdává se mi, že hadějový její sen. Thank you.
mezi vlnami spánku, mezi peřinami, mezi údery budíku, s papouškem noci. Létá ode zdi ke zdi a v zobáku má různá jména, květiny na tapetách, dlouhý minuty. A ty a já a ty, dole pod pomeranči, obejmi mě a drž ve mně do klokaní kapsy, jen ty a já a ty, dole pod pomeranči, obejmi mě a drž ve mně do klokaní kapsy. Barevný papoušek noci, barevný papoušek noci, barevný papoušek noci, barevný papoušek noci. Jsem jako můj otec a všechno, co dělám, je stejný. Jsem jeho chodící dvojník pod hvězdami. Exteriorizace, ty zvuky, co slyšíš, ach, žádné bloudící duše, ani hladovějící myši, jen ty a já a ty, dole pod pomeranči. Obejmi mě a drž ve mně do klokaní kapsy, jen ty a já a ty, dole pod pomeranči. Obejmi mě a drž ve mně do klokaní kapsy. Barevný papoušek noci, barevný papoušek noci, barevný papoušek noci, barevný papoušek noci. A večer je na chodbě žárovka, a taky z ulice lampa sem svítí, a to ani nemyslím na všechna auta, která mi prozáří za zóny v oknech. A já se obracím v posteli tak jako pažitka, nařím se ve větru a je mi líto, že řekl jsem věci, který vlastně jsem říct ani nechtěl. Martin Kišperský nám právě dohrál druhou písničku našeho dnešního hudebního večera. Bylo to s takovou vervou, až se tady rozklepala voda ve skleničce. Já jsem taky rozklepal u toho. Ty jsi taky rozklepal. No. Chtěla bych se zeptat k té první písničce Pole, tráva a činžáky. Ty tam zpíváš o metru, o paní, respektive ty, nebo ten hrdina té písničky se ptá paní v metru, kudy má jít. A tohle je moment, který mě vlastně jako Pražečku docela zaujal, že ty jako Brňák zpíváš o metru. Jaký máš vlastně vztah k tomuhle dopravnímu prostředku? Cítíš se v něm jako doma, když jedeš v Praze v metru? Mně se metro hrozně líbí. Já jsem byl v Praze poprvé v roce 1992, když mi bylo 12 let. A to bylo proto, že můj dědeček mě vzal s sebou na výlet. On mě ukázal naše hlavní město. A byl se mnou v tom metru a pamatuju si, že jsem nastupoval s ním do toho metra. Měl jsem na zádech batůžek a ty dveře toho metra mě, jako ten batůžek zavřeli. A já jsem se lekl a vykvikl jsem
To se nám v Praze stává velmi často. A ten dědeček... I my dospělí kvíkáme ještě tam. A ten dědeček mě vlastně tak jako chytil a tak mě jako vyškubil jako z té tlamy těch dveří. A je to vzpomínka vlastně, se zdá hezká, jako, že to bylo taky bezpečí jako s ním. A myslíš si, že kdybys třeba musel jet třeba po trase A z jedné konečné až na konečnou, což je možná půl hodina třeba jízdy, že by to pro tebe mohlo být třeba stejný inspirační zdroj, jako když jedeš ve vlaku stejnou dobu? Já nevím, já když jedu metrem, tak se hodně dívám na lidi. Když jedu vlakem, tak se dívám z okna. A když jedu v metru, tak koukám na to, kdo tam jede se mnou většinou. Mě to strašně zajímá, jak, jako, co mají lidi na sobě, jak se tváří. To je fajn. Prostě člověk na chvíli vypne úplně. Jestli, to, jako, jestli z toho někdy je třeba text, to se ani nepamatuju. Možná jo. A ještě bych se chtěla zeptat na tu druhou písničku, co jsi hrál. Ta se jmenuje Papoušek noci, jestli se nemýlím. Já vždycky, když tenhle ten název někdy vidím napsaný, tak si vzpomenu na Vítězslava Nezvala a jeho manifest Papoušek na motocyklu. Manifest poetismu. Tam ten papoušek odkazuje k nějakému jako exotickému životu a třeba k chození do cirkusu. Ten motocykl na druhou stranu je nějaký jako technický pokrok a práce v továrně. Jaký je ten tvůj papoušek z téhleté písničky? Má něco společného s tím Nezvalovým? Já docela, no už nevím, jestli jako dítě, ale jako dospělý chlap dost trpím nespavostí. Se v noci zbudím a čumím do zdi a ta noc má hodně barev, jo. Jak vlastně se blíží to svítání a tak. A tak jak projíždí auta okolo. Takže vlastně pro mě ten barovný papoušek noci je ta světelná show, kterou jako dává ten pokoj. Protože mě nezbývá, než se na ní koukat. No. A do toho se tam zpívá taky o tom, že jako přemýšlím o třeba svých příbuznech a tak. A furt je u toho ten papoušek. Ale jsem vlastně rád, že zmiňuješ Nezvala. Já jsem ten poetismus jako hodně žrál. Jsem si pamatuju do dneška, že to nebylo moc dlouho po tom, co jsem byl v té Praze, jsem byl jako, fakt byl jako teenager a všichni četli, já nevím, Noční můru z Elm Street, nebo tak já jsem četl TSF od Seiferta a to byla ta doba, jak on tam popisoval, jak chodí do cirkusu právě a jak vlastně očarovávala ta exotika. Jak se s těm knížkám dostal? Měl jsi třeba jako teenager kartičku do knihovny? Sedíme v knihovně Václava Vle, je to otázka víc než příhodná. Já jsem měl takovou věc, že jsem jako chodil do knihovny a ty knížky jsem si nepůjčoval domů, ale seděl jsem tam, protože ta krajina toho dětství byla tak rozlehlá, že já jsem měl jako odpoledne pro sebe. A jsem vždycky si nabral hromádku knížek, sedl jsem si, rozvalil takového jako stolečku a četl jsem si, pak jsem se vrátil zpátky a jsem si přinesl další. Já jsem si nenosil domů, ale byl jsem jako takový jako... Nebyl jsi křeček domácí, ale křeček v té knihovně. Jo, byl jsem křeček... No, já si pamatuju jako ten úsměv té knihovnice, která si říkala, je ten kluk, který bude jako se mnou jako rozvalovat celý odpoledne. A nelákalo tě to nikdy půjčit si ty knížky domů a pak si číst třeba klasicky s baterkou pod peřinou, když už se dávno mělo spát? A to se dělá? Dělalo to někdy někdo? Já jsem to dělala docela často. A nedusíš se u toho? Ne. Tak fakt? Když si tu peřinu popodáhneš, máš ten prostor jako na dýchání. Tak... Já jsem měl pokoj pro sebe, já mám sice bráchu, ale vlastně jsem mohl si klidně svítit, kdybych chtěl. No zdále, že jestli ty dveře byly průhledné nebo ne. Nebyly, totiž... nebyly. No tak, já to si pak jako nepotřebovalo baterku. Samý výhody. Je to tak. Ale pamatuju si ten pocit, že jsem jako pak ty knížky z nějakého důvodu, který jsem měl rád, tak jsem chtěl pak už jako, aby byly moje. Že jsem jako nechtěl vracet zpátky. Takže tu knihovnu jsem používal jako takové místo na utloukání času. A když jsem pak něco měl fakt rád, tak jsem si to v tom antikvariátu našel sám a zůstalo mi to doma. Zůstalo ti to dodnes? Jsi sběrač knih nebo se je třeba radši půjčíš od někoho a pak vůbec. Vrátíš? Já si vůbec nic nepůjčuju. Když mi někdo něco jako laskavě nabízí, že mi to rád půjčí, tak já říkám, hele, je to fakt dobrý, tak jestli to je dobrý, tak já si to koupím.
že to ani nechci půjčit. Vlastně už mu to nechce ani vracet, ani jako nechce ani zdržovat tím, že mu to budu vracet, já už si to rovnou koupím, protože... Samozřejmě, když člověk sbírá cokoliv, tak pak nutně dojde k tomu, že je zahlcený, už to nemá kam dávat, už třeba ani neví mnohokrát, co má. Máš nějaké knížky, kterým se třeba pravidelně vracíš, nebo je třeba nějaké možná texty, prostě nějaké písemnosti, které ti zabírají prostor v bytě? Jo, jsou knížky, které čtu dokola a nevím vlastně proč. Protože se mi v tom světě těch knížek nějak příjemně existuje. Protože to jsou třeba knížky, které popisují nějakou krizi duševní. Já mám rád knížku Miloslava Macháčka Zápisky z blázince. Což je takový jako... On byl tehdy donucený režisér a herec Macháček byl donucen, aby se jako v rámci nějaké takové jako terapie psal to, co prožívá v nějakém období v 70. letech, kdy se nechal vlastně hospitalizovat v Blázinci, v Bohnicích. A to není úplně veselý, jo? Ale není to ani depka. A já tu knížku čtu pořád dokola. Takže s tím Macháčkem třeba jednou za dva roky tam strávím měsíc v léčebně a je to super. Můžeme to brát i jako tip posluchačům dnešního streamu. Pojďme zase k písničkám. Teďko jsme slyšeli dvě starší skladby, následují dvě novější. Obě začínají na K, jedna se jmenuje Koníku a druhá K. Martin se teďko tady rozbal svoji novou desku, předpokládám, aby si byl jistý textem. Je to tak. Jak nehráme, tak já mám jako fakt velký obavy, že to plně jako zvrtám, ale třeba tak ne. Pojďme to zkusit a pak se vrátíme k rozhovoru. Záclony zapálená, chci tam být jakkoliv, i kdyby třeba jenom ležet na přístrojích, protože nebe bude azurový a světlo bude bombonový, protože nebe bude azurový a světlo bude bombonový. A kdyby si se vdávala bosa, trávou jemný nohy přikryty, chci tam být a ve stínu, i kdyby náhodou jen cizí člověk na snímku, protože nebe bude azurový a světlo bude bombonový, protože nebe bude azurový a světlo bude bombonový. Můj koníku, můj koníku, kdyby si se vdávala smutná, do vlasů tiše přiletěl ti motýl, chci tam být můj malý náčelníku, i kdyby jen spocenej řidič pílím nádělníku, protože nebe bude azurový a světlo bude bombonový, protože nebe bude azurový a světlo bude bombonový, protože nebe bude azurový
a světlo bude bombónový. Říkáš mi, že jsi jako kominík a umazaná od černých věcí. Klopítáš vyděšeně po střechách a hlídá tě jenom měsíc. A všechny půdy zavřený, nevíš, jak vrátit se domů. Myslíš na vanu a šampon, na bílé ubrusy stolu, ale dřív, než bude pozdě, tak musíš to říct. Ale dřív, než bude pozdě, tak musíš to říct. Pání prokvétá žlutými listy do koberce lesů. Pání prokvétá pomalým rezavěním strojů. Říkáš mi, že jsi jako kominík. Jindy se cítíš jako čumák krysí, zavalená ve sklepě uhlím. Zatínáš to se mně trápí dlouhý a svaly máš úplně stuhlý. Já ale slyším, jak dýcháš, stoupá to světlíkem vzhůru a obloha oloupává den a rafičkama krájí mu kůru. Ale dřív, než bude pozdě, tak musíš to říct. Dřív, než bude pozdě, tak musíš to říct. Pání prokvétá žlutými listy do koberce lesů. Pání prokvétá pomalým rezavěním strojů. Ale dřív, než bude v postě, tak musíš to říct. Dřív, než bude v postě, tak musíš to říct. To byly písničky Koníku a K z nové desky kapely Květy, která se jmenuje Květy, Květy, samá Káčka. Chtěla jsem se zeptat ohledně těchto dvou písniček. Jsou to úplně nové písničky, hrajete je teprve pár měsíců. Před chvilkou jsme slyšeli písničky, které jsou staré víc než 10 let. Vnímáš jako autor výrazný rozdíl, co se týče třeba nějaké poetiky nebo způsobu skládání textového, jak jsi na to šel? Já se ptám i proto, že vlastně možná takhle, když ty písničky hraješ jenom s akustickou kytarou, možná by leckdo žádný rozdíl nepoznal na té desce. Potom, když slyšíme celou kapelu, tak je třeba slyšet odlišný zvuk, jiný zvuk, než ta kapela měla před těmi 10-12 lety, ale teď mě zajímá spíš ten přístup toho, té práce s textem a nebo třeba nějakých výrazů nebo nějaké poetiky odlišné možná, kterou si použil.
No, já jsem právě spíš schopen vlastně hodně ostře vnímat rozdíl v tom, jak zní ta kapela. Že to si myslím, že je fakt jiný, než to byl před 10 lety. Že se ty květy vlastně pořád někam hýbou. Ale sám u sebe a u svého psaní si myslím, že toho nejsem moc jako... Možná bych byla ještě konkrétní, jestli třeba pro tebe jsou teď v roce 2020/21 pase nějaký třeba textový přístup nebo nějaký způsob přemýšlení, který byl pro tebe aktuální tehdy. A teď třeba ani nejde o ty reály nebo o ty lidi, na které jsem myslela, nebo který tehdy byly aktuální, ale spíš prostě nějaký posun autorský. No jako v určitý doby jsem si řekl, že a nevím, jestli už to nebylo třeba už před 10 lety, já nevím. Ale zdá se mi, že jsem si jako umínil, že ten prostor té tvorby je něco, v čem se nebudu vůbec ničeho bát a nebudu se vůbec ničemu přizpůsobovat. A taky nebudu dělat žádný fauly. Můžeš to rozebrat, co jsou to fauly? No, že nebudu třeba používat fráze, které zní dobře. Ale třeba... Je to jenom ornament. A to se dělal dřív? To možný. Že teď mám pocit, že vlastně nespívám jinak, než jak mluvím. Mm-hmm. Že mám velmi rád, když v těch textech není žádný druh jako pózy, když jako se pořád jako bádá, kam se dá zajít v těch obrazech, ale nikdy to nejde jako přes hranu nějakého komfortu, stylizace nebo vlastně něčeho nepřirozeného. Hmm. Já jsem nedávno slyšela rozhovor s mladou, velmi talentovanou a šikovnou malířkou Radkou Bodzevič, která říkala, že každý den musí mít u sebe skicák, musí dělat takzvané denní kresby, prostě drobné nějaké skici toho, co vidí kolem sebe. Musí hodně číst a taky musí chodit na výlety, aby jí jako nevyschl ten přívod nápadů a že jinak se cítí nesvá, jinak má pocit, že jí to prostě nejde. Máš pocit, že tohle to je něco, co třeba aplikuješ u sebe, u toho psaní? A ta otázka moje jde ještě trošku dál. Jestli si myslíš, že tímhletím jako denním trénováním, který vlastně v tom detailu nic velkého neznamená, se může dojít nějaké jako praxe a zkušenosti a najednou zjistíš, že prostě umíš psát texty a že jsi si v tom jistý. Jestli kdybys třeba si nezapisoval věci, nečetl, pořád ti to v hlavě jako nešrotovalo, jestli by ti třeba taky prostě nevyschl ten zdroj těch nápadů anebo nějaká možná jako prachobyčejná praxe v tom psení. To je velká otázka. No, zkrátka, jestli prostě člověk musí tak často trénovat psaní, čtení, nějakou inspiraci a je to třeba jako s jazykem. Když se učíš jazyk. Musíš prostě tomu každý den třeba věnovat nějaký čas. Hele, to bude znít hrozně ezo, ale ta tvoje duše v tom musí být pořád jako otevřená. Já to mám tak, že pořád poslouchám hudbu. Já mám vedle postele gramofon a pouštím si ráno, když se probudím, si pustím desku, večer si pustím desku. Pořád mě to velmi vzrušuje. A kromě toho, když je nějaký období, kdy chci něco vyrobit, jo, tak je úplně, kdybys měl takový jako balík nějaké energie a ty si dobrovolně řekneš, hele, tady tohoto část třeba, docela velkou část, jako vezmu a dám to jenom tomu. Jo. Že to je o jaký, jako soustavným návratu k tomu a práci na tom. Dokonce to zašlo tak daleko, že jsem si teďka, a to mě přijde docela, jakože to vlastně chci říct, i když je to závazek. Když umřel David Stipka, což nebyl můj kamarád, ale znali jsme se, bylo to jako hezký setkání a byl to fakt jako dobrý muž, kterýho jsem měl možnost s ním jenom se setkat a bavit se spolu. Já jsem nikdy nebyl vlastně jeho ortodoxní fanoušek. Ale ta jeho smrt mě zarmoutila, protože mě měl rád. A pamatuju si, že když jsem o něm četl, tak on měl kdysi takovou věc, že měl takový takzvaný jako early morning songs, to spočívá v tom, že se zbudíš a každý ráno, bez ohledu na to, jestli ti něco napadá, tak složíš písničku. Mm-hmm. A já jsem se rozhodl, že udělám to stejný. A opravdu teď každý ráno vstávám
abych vlastně na něho navázal. Jak on jako zemřel, tak jsem si řekl, že úplně po svým vstanu, aspoň v rámci nějaké doby, budu si jako dělat takový demáče raných písniček. Máš radost z nějakého nápadu z poslední doby? Řekl bys nám třeba o něčem? To se nedá tak reprodukovat, to je jenom takový jako pocit a mám ten počítač, co mi pak jako, to dělám chviličku, tak se mi plní vlastně demáčema, který vůbec neposuzuje, jestli jako jsou dobrý nebo ne. Prostě jenom mě baví ten trénink a ta pozornost, kterou tomu dávám. A ten David vlastně a jeho odchod a vzpomínka na tohle byl pro mě vlastně impuls, jak to zkusit. Jak jsi říkala o tom, že si každý ráno a večer pouštíš desky, myslíš třeba večer na to, co by se chtěl pustit ráno, a nebo to necháváš třeba počasí nebo jo, toho rozpoložení? Hele, to je... můj kamarád Peťa Marek má takovou písničku, kde zpívá večer myslím na Coil a ráno na Beatles. Já jsem měl třeba, loni jsem měl třeba fakt třeba měsíc, kdy jsem každý ráno si musel pustit ráno jednu desku Beatles. A byly to úplně skvělý léto, to bylo. Jako Beatles ráno, to je skvělý. Beatles ráno, možná, jestli někoho nebaví náš stream, může si tež pustit Beatles nebo nějakou oblíbenou desku. Ale Martine, pojď zase zahrát. Jestli tedy neuděláš nějakou změnu ve svém zpěvníku, možná zpěvník bychom mohli také představit. Je to zpěvník písniček skupiny Květy. Je to zpěvník písniček skupiny Květy, který do not zapsal náš klávesista Ondřej Kijas. A já to používám prostě jako takovou jako tahák. A teď zahraju písničky, které jsou... Podle plánu máme písničky Tulák a Čekne on. Jo, a já dám. Tak pojďme na to. Tak si tady nalistuj příslušnou stránku. Já to asi zvládnu bez toho, ale ten pocit, že to tady můžu mít, ten je fajn. Zase tulák, tak nevím, co je to trčet na jednom místě prešivým, už 9. let. Být zase tulák, tak si jen hledím, najít nějakou práci a mizerný jídlo a místo, kde přespím. Být zase tulák, tak na mě místní psi štěkají, jako bych mlátil jim do plotu holí, jako bych mlátil jim do plotu holí, jako bych mlátil jim do plotu holí. S lehkýma nohama lehký je sen, všechny cesty, co mým srdcem pálí, je svázaný v kozelci beránek na věky obel stěn a ptáčata unikla z osidel lovců, ale kterých, co já vím, co bude dál. Zase tulák, tak se mě strážníci ptají, co mám v tom batohu, kurva fix, zatracený. Být zase tulák, tak nechodím na nedělní, ale válím se pod křížem, někde uprostřed polí. Být zase tulák,
tak nemám v hospodě místo a půjtr, ve kterým padá mi pěna den za dnem, ve kterým padá mi pěna den za dnem, ve kterým padá mi pěna den za dnem. S lehkýma nohama lehký je sen, všechny cesty, co mým srdce mi pálí, je svázaný v kozelci beránek na věky obel stěn. A ptáčata unikla z osy do lovců, ale kterých, co já vím, co bude dál. Špekáček, jeden prut, jeden otvírák a jedno pivo. Nikdo už nepřijde, plamen plápolá, jedna hvězda a černá tma, jenom já sám pod nebem podmračený. Sám pod nebem podmračeným, sám, sám pod nebem podmračeným, sám pod nebem podmračeným. Český klub německých ovčáků a vítěz poháru, vítězů pohárů, český klub německých ovčáků. A vítěz poháru, vítězů a pohárů je sám, sám pod nebem podmračeným. Je sám pod nebem podmračeným. Je sám pod nebem podmračeným, je sám pod nebem podmračeným. Člověk je sám jako vrah, jako prokopnutý čbán, jako stín, jako prach, a nebo nad něm moře prám. Je sám jako černá ruka na útěku v loďce přes hořící řeku, uprostřed hořících ptáků, sám pod nebem podmračeným. Je sám pod nebem podmračeným. Je sám, sám pod nebem podmračeným. Je sám, sám pod nebem podmračeným. Martin Kišperský dohrál další dvě písničky z našeho hudebního streamu při hudebním večeru v knihovně Václava Havla. Martine, chtěla jsem se v souvislosti s tou první odehranou písničkou zeptat, jak jsi na tom s cestováním? Tulák by možná někam cestoval v létě,
z tvojí písničky. Ty kdybys nemusel v létě hrát koncerty, nebo nemusel, kdybys v létě nehrál koncerty, bavilo by tě jezdit někde po lesích nebo po cizích zemích? Po cizích lesích? Po cizích lesích, no třeba v Pobaltí je to docela aktuální. Jo? Otázka, tam jsou perfektní lesy. Borovicové. Já jsem jako fakt marnej s tím cestováním, stejně jako s tím sportem, takže mně by se to líbilo. A nějaké takové věci jsem už učinil. A chystám se na to opět. Například máme hrát v létě v roce 2021 opět v Rumunsku Banátu. Což jako znamená nejenom být na tom festivalu, ale taky mít možnost se projít po těch rumunských horách. A já se tomu úplně upínám, že se to stane, až to bude krásný. Vy už jste v Banátu hráli, takže znáš rumunské hory. Už jsem byl třikrát a vždycky to je skvělý. A vždycky se předtím nutím a vždycky se mi jako těsně předtím odjezdem hrozně nechce. A mýmu tělu se nechce. Jo, já jsem jako tak neochotnej vnitřně jako se zbavit toho pohodlí, že když se blíží ten odjezd, tak já úplně v podstatě kolabuju. Možná to souvisí s tím, že nejsi sportovec. No. Ale potom, když už tam jsem, tak jsem šťastný. Máš nějakou třeba vysněnou zemi, kam bys se rád podíval a pořád to ne a ne vít? Mnoho takových. Řekni. Úplně kontrasty. Já bych to jako chtěl strašně se podívat na Island. Protože každá fotka, co z toho vidím, tak mi přijde jako nádherná. A zároveň bych hrozně chtěl třeba do Španělska. To by se mi tam moc líbilo být jako v létě. V téhle jako... Tam je ale hodně velké horko. Já bych si dal hodně velký horko. Rád. Měl bych toho panickou ataku a přesto bych byl šťastný. Mají tam dobrý jídlo, to se možná takhle dá jako vyrovnat. A alkohol, já bych si dal všechno. A moře, jasně, všechno bych chtěl. No, ta další písnička, která potom zazněla, Český klub německých ovčáků a vítězů poháru, nebo jak to tam přesně je. Už jsme narazili na to, že nejsi velký sportovec, ale díváš se třeba někdy na sport v televizi, na nějaké vrcholné fotbalové utkání, nebo třeba na olympiádu? Já nemám televizi a na sport se nedívám. Byl jsem asi před 10 lety na jednom zápase v hospodě s kamarádem. Ale pak si pamatuju, že jsem se díval teďka, když umřel Maradona, tak jsem se díval na jeho zázračné góly. I na ty, které padly pod vodem. I s tou rukou. Tam, vlastně se mi to zdálo teda jako super. A nevím, asi to je ten druh zábavy, který bych si užil jenom jako kolektivně. Mm-hmm. Jako sledování sportu. Třeba s kapelou, kdybyste se koukali na basketbal. Jo, ale my se s kapelou díváme na když máme soustředí, tak se díváme na filmy. Aha. A to je taky úplně jiný pocit, když dívat se sám. Jako, mám jako rád tu partu. Ostatně filmy a Maradona, trošku oslí můstky, mě to přineslo na Karlovarský filmový festival, kde jsem před časem viděla dokument o Maradonovi. No. Jezdíš na filmové festivaly nebo do Karlových Varů, nebo třeba do Uherského Hradiště, baví tě to, nebo zajímalo by tě to? Já teda vlastně tam jenom když mě pozvou hrát a to se vlastně docela děje. A když už tam jsem, tak si vezmu volno a jsem tam pak ještě několik dní a cítím se u toho tak jako zvláštně jako honosně. Já nevím proč. Jakože mi to přijde jako, že to je taková slavnost, která je rozdělená několik dní a já tam jako obchodím jak svetovaný tím štěstím, že můžu jít na jakýkoliv film a dát si někde kafe. Já mám fakt rád tyhle věci. Zrovna na tom Karlovarském festivalu to myslím tak funguje, že lidi chodí s těmi vysačkama a tak si jako sdělujou, na čem byli a zaškrtávají si filmy v tom programu. Jo, jo. A má to takový jasný řád ten den od rána do večera. Jsi ostatně ten typ diváka, který by třeba šel na 5 filmů, to má zaškrtané a od 9 do 11 třeba se ten program dělá, aby stihl v různých sálech různé filmy. Propočítá se, jestli to stihne mezi těma projekcemi a přeběhnout. Jsem přesně ten film. Jsem přesně ten typ člověka, který tohoto dobrovolně absolvuje. A vůbec mi nevadí, že u toho usnu. To je příjemný někdy, když prší ve Varech. No, se termál hodí. Schoulit se prostě tam na té sedačce, to je hezký život. Já jsem vlastně chtěla ještě připomenout, kdyby se někdo chtěl na něco zeptat Martina, můžete určitě klást otázky do toho facebookového chatu.
Ještě teďko budeme hrát dvakrát. Mm-hmm. Teď jsou na řadě Šípy, což je písnička. Ty jsi to změnil. Já jsem to změnil, protože jsem si uvědomil, že ty Šípy si nejsem schopný v hlavě jako sešroubovat ten text. Šípy jsou písnička od vašeho vlastně květáckého projektu countryového IM. Ano. Dlouho jste to nehráli, teda předpokládám. Přesně, protože to dlouho nehrajeme, tak mám jako, než bych se styděl, že to zkazím, ale já vím, že to vůbec nedám. Pojďme teda zahrát cokoliv jiného a já připomínám, že kdyby se teda někde chtěl na něco zeptat, určitě může dotaz napsat a my ho potom položíme, až Martin odehraje písničku, která se bude jmenovat. Já teďka udělám taky okýnko věnovaný filmu Martianské lodě. Martianské lodě. Mm-hmm. A zahraju dvě písničky, které tam filmu zazní. Dobře, tak pojďme na to. Pošťák, láska tvá, máni přítel, prťukání, je úplně cizí pták. A to nezajímá, kdo jsi a co je s tebou touží být. A klepat sopák, je vytrvalý, pečlivý, mláďata krmí. Záleží mu na vlastním setrvání. Je vytrvalý, pečlivý, mláďata krmí. Záleží mu na vlastním setrvání. Září tvůj spalující stesk, to se jenom blíží, uloví blesk. Má to, co tě kouše, není svědomí, to je svetr černý a chlupatý, jako gorilí mládě. Jako trápení, je léto horký a pěkný. Je léto horký, jako trápení, je léto horký a pěkný. Zelená zimní jablka, která už nejí ani ptáci.
zelená zimní jablka, která už nejí ani ptáci, a zahrada je tak prázdná, a v paměť se ztrácí, a pahýly ze sněhu trčí a kolem se posouvá slunce, jenže už nemá žádnou sílu, natož pak dech a nebo ruce. Ještě jsme tady, ještě pořád jsme tady a držíme se dlaněmi a jako vyplašené srny u cesty utíkají dny a já nevím, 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 co můžu udělat, abychom se nemuseli bát, když jako vyplašené srny u cesty utíkají dny. A já nevím, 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 co můžu udělat, abychom se nemuseli bát. Zelená zimní jablka jako rozpadající se vějíř, odcházejí kamaráti, padají k zemi, tlejí a kůra je plná šťávy, i ta se ale mění a stromí posílá zprávy o minulosti a snění. Ještě jsme tady, ještě pořád jsme tady a držíme se dlaněmi a jako vyplašené srny u cesty utíkají dny a já nevím, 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 co můžu udělat, abychom se nemuseli bát, když jako vyplašené srny u cesty utíkají dny a já nevím, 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 co můžu udělat, abychom se nemuseli bát, když jako vyplašené strny u cesty utíkají dny. A já nevím, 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 co můžu udělat, abychom se nemuseli bát, to nevím. Martine, během té doby, co jsi hrál, přišlo několik dotazů. Hmm? Jeden z nich zní, co se ti dnes večer zdál? Dnes, jako včera v noci. Respektive ze včerejška na dnešek, přesně tak. Já nevím. Mně se jako zdají krásný sny, který si pamatuju v věkových epické délce někdy, ale je to vzácný. A dneska takový den nebyl. Takzvaně není každý den posvícený. Není, no. Ale pamatuju si, jako, že jsem zdál vlastně na Nový rok, přesně 1. ledna, nebo to bylo ještě před, no prostě okolo Vánoc, svátku, jsem zdál ostudný sen, jak chci na policii nahlásit, že někdo hraje koncert a že to je zakázaný. To je takový jako vlastně... Je to souvisí s tou situací, no, jsem tam jako, úplně ne. Jsem tam jako vlastně fair, že tam jako říkám, já říkám v tom snu, stojím takhle před tím prodavačem těch lístků a říkám jim, musíte to zastavit, lidi budou nemocný. Ale v tom snu ta hlavní emoce je, že jako závidím těm, co tam hrajou ten koncert. Co? Asi je úplně marná otázka na to, jak se těšíš, až se začnou hrát zase klasické koncerty. Ale pojďme možná na další otázku, která přišla do chatu. Co zrovna čteš, jestli máš nějaký tip na knížku? To jsou dvě různé věci. Teď čtu knížku Zpěv Drozda. A vůbec nevím, jaká bude. Zatím je to takový jako old school sci-fi, takový poetický. A něžný, pěkný.
Ale jsem třeba první čtvrtině. Doporučil ti tu knížku někdo, nebo si ji prostě vytáhl z knihovny, protože si tam měl? Ne. Věnoval mi kdysi, my jsme byli s Jakubem Čermákem, jsme oba dva narození v červnu a my jsme byli na nějakém festivalu, kde byl antikvariát. A my jsme, víme, že jsme fanoušci science fiction. Jsme se navzájem obdarovávali knihami, které jsme tam vyhrabali. A on mě dal i tuhle knihu. A teprve teď, což je rok a půl, co mě to dal, na ní přišla jako řada. Ale jinak jsem měl spoustu fakt perfektních zážitků během té karantény, kdy jsem mohl číst. Třeba jsem četl výbornou knížku Doupy od Jakuby Katalpy. Četl jsem knížku Kniha zvláštních nových věcí od Michel Faber, se jmenuje ten spisovatel. A taky jsem teď třeba četl knihu Petry Soukupové Věci, na které nastal čas, a to všechno bylo super. Jsou knížky, které doporučuješ. Přišlo taky přání, aby si víc hrál, tak možná pojďme teda do posledního bloku písniček, které jsme se nechystali. A mi se líbila ta tvoje sportovní otázka, to mě fakt nikdo nedával jako na začátku. Perfektní, chceš ještě víc něco říct o svých sportovních ambicích? Chci bys mě položil nějakou další nečekanou otázku. Nečekanou otázku. Dobře. Má se týkat sportu? Já to nebudu specifikovat, protože pak to bude úplně nečekané. Dobře, co bude první věc, kterou uděláš, až se vrátíš zpátky do Brna? Asi se budu mazlit se svou kočičkou Mikešou. Chceš posluchačům, divákům říct něco o Mikeše? Víc o své kočičce Mikeše, co já spolu kočičku, provádíte? Mám 10 let kočku, která se jmenuje Mikeša. Je to černá bombajská kočička. Je to zajímavé, že tou karanténou si myslím, že se ten vztah zesílil po té dlouhé době, protože jsem fakt hodně doma. A ona si zvykla na to, že jsem takový vlastně živý, jako živý gauč. Ostatně, promiň, to mě zajímá. Myslíš si, že to zvíře jako pozná, že se děje něco zvláštního, že jsi doma častěji, než jsi býval dřív? Já si myslím, že zvířata mají úplně speciální a obrovský jako kanály informací, o kterých vůbec nevíme. Já to úplně cítím. Ptám se jako totální neznaboch, protože jsme nikdy domácí zvíře neměli, takže proto mě to zajímá. U psa bych se to vedla představit, ale u kočky vlastně úplně nevím. Já se cítím jako žák mé kočky. Myslím, že to je docela pěkná poslední věta. Pojďme teda na ty další písničky, které máš nachystané, nebo které prostě chceš zahrát. Já bych možná před těmi písničkami ráda poděkovala Zuzaně, Antoninovi a Martinovi, kteří odbavují dnešní stream. Díky moc Martinovi, který přijel z Brna, který tady dneska hraje. Ať se ti dobře daří, ať brzo začnou koncerty a můžete jezdit po klubech, které máte rádi, nebo které třeba vůbec neznáte. Které nemáte rádi. Díky moc i vám, milí diváci, posluchači, a mějte se hezky. A Martin bude hrát teď pár písniček ještě. Hezký zbytek večera. Děkuju moc. Když jsme se takhle jako kdyby tady nastolili téma kočiček, tak já zahraju tady z našeho zpěvníku písničku Malá přítelkyně, která je tak něžná, že jsem se vždycky styděl hrát. Ale nebudu se toho bát a zahraju. Je to taková jako písnička pro kočičku. On stačí. A je to na desku dětských písniček, takže i to je potřeba zohlednit. Malá přítelkyně, je kočička na klíně, on pohladí ši před, tralalala, ABCD. A vidím, že máš hlad, mlíčko, suchary snad, a spát můžeš pak v kožíško černém jako mák. A jestli máš doma kočičku, tak se jí věnuj. Za žádné jiné zvíře jí nevyměňuj. A jestli máš doma kočičku, tak se jí
za žádné jiné zvíře jí nevyměňuj. A mám tě tak rád, že ani nemůžu spát. A jinak ani nelze, befele mi při psíně zevíš. A jestli máš doma kočičku, a tak se jí věnuj. Za žádné jiné zvíře jí a nevyměňuj. A jestli máš doma kočičku, tak se jí věnuj. Za žádné jiné zvíře nevyměňuj. Dám si tam pivo, budu se dívat na fotbal s ostatníma chlapama, s těma, kteří tam právě náhodou přijdou. A potom zaplatím a vrátím se domů. Je ticho a klid, je úplně ticho a klid. Po nebi letí pták, je ticho a klid, je úplně ticho a klid. Po nebi letí pták, je ticho a klid, je úplně ticho a klid. Po nebi letí pták, je ticho a klid, je úplně ticho a klid. Po nebi letí, ale něco jako mír v sobě určitě nemá. A něco jako mír, anebo odpuštění. Ať dělám, co dělám, ať hledám, kde hledám. Něco tam je, ale tohle to není. Co může člověku chybět uprostřed léta? V místě jako je tohle, kde kvákají šáby od rybníka a slunce zapadá za dlouhými černými lesy. Je ticho a klid, je úplně ticho a klid. Po nebi letí pták, je ticho a klid, je úplně ticho a klid. Po nebi letí pták, je ticho a klid, je úplně ticho a klid. Po nebi letí pták, je ticho a klid, je úplně ticho a klid. Po nebi letí, ale něco jako mír v sobě určitě nemá. A něco jako mír, anebo odpuštění. Ať dělám, co dělám,
hledám, kde hledám. Něco tam je, ale tohle to není. Tak ještě přídavek. Černá díra ve sněhu, to je to místo, kde spí zvířata. Po noci skrývání a poběhu, jenom si na chvíli odpočinout, odpočinout a nechat vítr po trápech plout. Odpočinout, odpočinout. Makart, panelák a pokoje kout, kde z kapsy kalhot čouhá výplata, vypraný tričko, který nechce schnout, jenom si na chvíli odpočinout, odpočinout, pověsit klíče až pak se zout, odpočinout, odpočinout. Pozdravit mámu až pak se zout a jenom mít kam jít a všechno bolí o kousek míň a jenom a všechno bolí o kousek míň. A smutek není, jako když do dveří postavíš skříň. Parku v trávě kočka si léhá, zdá se ti větší než stromy okolní, je vlastně větší než obloha celá a chce si na chvíli odpočinout, odpočinout. Odpočinout, odpočinout. A nechat vítr po drápech plout a jenom mít kam mít. A všechno bolí o kousek míň a jenom mít kam. A všechno bolí o kousek míň.